Před sebou ještě a halová medailistka letos z Birminghamu na 60. A tady je největší hvězda Dafne Schippersová. Dívka, která na mistrovství světa 2015 stačí v nízdě. Výborný start měla Murielle Ahouré, která z něj teď těží a bude obrovsky těžké pro Schippersovou, aby se dokázala propracovat směrem kupředu. Ahouré stále ve vedení, ale teď už Nizozemka zatahuje a tlačí se na Murielle Ahouré. Je to nádherný souboj na dvoustovce. Schippersová probíhá cílem jako první. Čas 22:54. Tak Dafne Schippersová to zvládla v tom poměrně chladném večeru v Ostravě a porazila v těsném souboji Murielle Ahouréovou. Myslím si, že ten dnešní závod si v ničem nezadal té kvalitě startovní listiny ze závody diamantové ligy. A Dafne Schippersová podle očekávání nakonec ovládla tento běh, i když čas přece jenom byl vzdálenější tomu, co by si asi přála ona sama a přáli by si organizátoři. Řeč byla o rekordu mítinku Jarmily Kratochvílové 22:07, ten zůstal vzdálen, ale Dafne Schippersová přijela a ve své premiéře vybojovala první místo. Murielle Ahouréová zůstala na druhé pozici a tento běh jí přinesl první zážitek z dvoustovky v letošní sezóně a samozřejmě také nejlepší výkon roku 22:60. Třetí nakonec Mujinga Kambundjiová před Jamile Samuelovou, Stevensonovou, Bukšovou,